Takže dámy a pánové, firma House Motor nad Sázou by vám chtěl představit překrásnou Yamahu MT-07. Je to 2023 koupená v republice. Má to na 8300, na voleji 300 km. Jo. Má to doplňky jakoby CNC, páčky, plexištít, SV Mototech, taštičku, padáky. Jinak je to naprosto originál, krásný stav, bez jakýkoliv investic a poškození a škrábanců. Přední pneumatiku v klidu řeknu 68% a řetězová sada 90% a zadní guma 74%. Jediný škrábanec je tady, nevím, pán už to takhle koupil, komu se co povedlo, jestli něco dával hák nebo něco, jak to je, pavouka. Mám samozřejmě 3 klíče, manuál k obsluze, ukazatel rychlosti je v základu, verze s ABS je z základu, takže není co řešit. Dámy a pánové, firma House Motor nad Sázou na tento motocykl může udělat výhodné splátky, může vám ho odvízt, může vykoupit váš motocykl, může říct váš motocykl protihodnotou. Stačí zavolat a dohodnout se. To je tu pro vás. Pondělí až neděle po telefonické dohodě, bez telefonické dohody prosím nejezděte. Motocykl můžu nechat zaškrtit na 35 kW. Dělá se to počítačově, takže není žádný problém. Evidenční kontrolu dělám po dohodě, myslím si, že tam dokonce i je. Musím se podívat, když ne, převod můžu zařídit, ale od 1.7. by snad měla být po dobu STK, takže by to mělo být všechno ready. To ukáže čas, takže volejte. House Motor nad Sázou je vám službám, stačí jenom zavolat a dohodnout se. Bez dohody nevolejte. Bez dohody nejezděte. Ne, nevolejte, ale nejezděte. Děkujeme za pozornost, House Motor, Kledeč. Už mám upal z toho sluníčka.